Čau, zdravím vás od bavacího pracoviště Live Signal. Víte, jak vypadá proces, díky kterému se dostane live stream do vašich obrazovek? Kolega, který tu sedí, má na starosti 3 úkoly. Připravit živý přenos, abyste ho viděli na sociálních sítích, zpracovat ho a následně ho odbavit. Nejenom, že tu kontroluje ten přenos, ale taky dokáže tam dávat reklamy a grafiku. Teď už víte, jak vypadá celý proces živých přenosů, ale aby vám ani jeden neunikl, tak sledujte náš Facebook, Instagram a nalejte si Live Signal.